Čo jo, ale... Lulu řeže chleba bičkem od konzervy. Chytré žena s ní poradí. Jo, pičo o. Dobře, Lulu. Pičo o. Co vole, stísněné podmínky, ne? V přírodě. Víš co, musíš se nějak uživit, ne? Jo. Budeme na lov? Budeme lovit veverky a chytat to v řece ryby tady v tom potoku za tím? Když si dala ještě lepího potom. Ježiši. Ty vole. Oni nás vůbec zabijou, ej. Jo, oni nás zabijou. Mokousa. Jo. Budeme do toho dlubat. Říkáš, že jsi vytlubné a vy máš štípač. Chápeš to, hej? Ježišmarja! Ty to nesmí! Dobré, nechci vidět ty videa všechny. Hej jo, jdeme si je pustit, co vy na to.